Ježiš, ty máš tady ty sopíře, kamo jsou nejlepší fanty na Brimpolu. Jsou kámo. S tím, když se naučí hrát, tak s tím jedem mega bomby. Jedem spinov, kurva. Tak s tím se naučím hned hrát, ona má stejná Anička. To je prostě guma. Zkus to. Daj kámo, nemám to. Já se si zlepil. Zlepil. Kopta, nezajímá, nemám bez takové. Já budu žát bordel, tak tě odtáhneme na ukrajinskou hranici. Láska, pičo, jak víš, jak to? Ten Valder by na mě moc kakal, protože ještě zraní. Chodíme, že jsi šedivý, vole, 60. Kdybych se bavil s normální malý mámec, tak mám krásné vlasy, jak vole, pan Rozbrad. Dej to na YouTube. A tu lehku má nějakou divu. Takže kdyby byl takový vždy, tak můžu napadit, že nebude na smíru. Ono je stop si nesí kokom. Kolej, ale základ. Ne, ale to je to. Yeah.
Co mě našlo, že bych krásně byl byla slunko, vole? Vlastně, tak on přijde. Máš, vole. Jakože to je takový, vole. Slunko dává energii, vole, to vezmete? Ano, ale ty vole, vy jste furt zalezný, vole, v pitech, vole, rovno někde, no. Ano, boxu stříkací, vole, něco jenom zašlo. Tak, odhozenko, jo. Já mám doma úplně žlutý prach. To máš jenom ty divuky, to mají všichni. Všechno? To se na to stalo dlouho. Co to? Ty vole, dělej. Dva. Jo! Jo! Už se vezou, už se vezou. To bylo pěkné. To bylo pěkné. Tady tam něco. Tam má něco, co to Tak drž hubu.
na jeseň. 60 korun. Verunko, poptěra moja. Která moja. Co vám je, kde se? Ty vole, čes, krasavci, vole. Čus. Tu béčí za zem. Au, to je mě pičo. Silvi, ten tu béčí celý celou dobu. Sto, že stal v brance. Ne, že je na slunku. Ne, že je na slunku. Silvi. Jdeme tu, Janu. Jau. Co? Na zda nebo co? Vízo. Ale není. To je jde. To jsem říkal, že nepíjeli. Ale hodně, vole, včera jsem říkal, ne, já nebudu pít. Tak to nezvládne. Čest. Nevíš, vole, čeku pořád. Tak tady máš nejvíc, nejvíc položený bod. Nejvíš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A ostatno svazovalo. Kdo má ten batok? Hej. Hej, krom kamera má na třetí domácí. Já jsem taky domácí. No, taky domácí, ale jako tak myslím fanoušci. To může být pidalitý a nic. Ale... To máš proti slunku, neměl jste lepší tam. Já to možná na druhou půlku to zkusím. A kde mají tabulu? Zhořil kabel. Komu zhořil kabel? Tak zrovna se ti ožere. To dává tam Mary tady, ten? Devítka. Oni psali, že to ne. Že mají mít nové dresy. Bylo na tom, ne? Jo, počkej, co? Kolik to je? Svon, ne? Tyjo, to je zase opalovačka tady, že? Co máme na čepu? Tome, máme na čepu republiku dneska? To si tam nebude jsou kabelky. Chudý dělník, bo. To nechce, to se byla dobrá. Honzi, asi si zaskákal na tom na hradě. Co je Honzi? Jak to fotbal, dobře? Renek, dneska byl s náma hrát fotbal. Tohle? Tohle. Tohle, jo? Já jsem to neviděl. V polovině zapalců si lehne do travníku a že máme hrát, že on odpočívá. Byli jsme v hospodě. To na tom přijde jo. Byli jsme v hospodě a tři hodiny mi bečel, jak si po něm zval. Jo. Ferry, dobře, ukážu to. Ty jsi dobrý, vole. Však já jsem uměl. Slyšíš, Renek, jsem tím venáčku vyrůstal. A pak jsem ho teď měl v Hrušově ještě na spolu. Jo, vím, já si pamatuju. Jsi někde na tom, pro ty studenty na Majalovské. Ale žena za chlup přidají z kočaty. A prostě jsou tak vzniku, jo? Já jsem chtěl, že to budem na sociálku, víš, že ona to dá jako do děcáku, já si to vezmu, budu na to právě docela fotografii. Tak byť chytrý, ne? Vole, běž do té roboty, vole, já nevím, vole. Takhle to dělají všichni z Mariany, všichni. Hej, tři děcka. Hej, se, vole. Vole, tři děcka dvě udali na sociálku, jakože jdou do domova do koců. Babička vydala na podíma, jakože by jdou zemba. Už to zblokoval. Já jsem se zachránil.
Kdybych tam nebyl, tak ten Slovan by prohrál. Pravý vrchní roh, si mu to tref tam. Ať se Slovan trošku stáží, vole. Ticho, nemáš růžovou vestu, vole. O to jak to, že zase nemáš tričko? Ty nemáš důvěru ani na tričko dneska, ty jo. Ty piča, dobrá. Ty vole, vždycky jsi byl velitel, vole, a teď ani tričko nemá. Po včerečku se ani nedivím. Slyšíš, co říká jení? Po včerečku se ani nedivím. Vůbec na dneška nehlasili, že já jsem se díval včera, včerem. Dlouhodobá předpověď byla, že se to má chcát, ale posluchej, oni to posunuli. Od pondělka to sluduju, Peťo, od pondělka přes sám Bohu. Ne, já jsem se díval, a to ti pondělka, protože já jezdím na kolobce celý den na kole. Ale já jsem se na to díval, kvůli toho právě, že jak má být sobotu, že budeme na Slovanu. No, právě. Já jsem se díval, minulou neděli jsem se díval a mělo bylo, že bude zatažená. Možná minulou neděli, ale od pondělka to se jdu, jezdím na kolobce. A potom to otočili, že to posunuli, jak kdyby jeden den dozadu. Zítra mají dvě zbouřky. Já mám tak vzhledem, že to mladý vůbec neví, to tam spolu. Hej, hoši, musím vám něco říct. Já jsem přišel do hospody, ne, tady. A říkám, a oni, jo, na lístek, samozřejmě. A on tak, ne, my tebe neznáme, hned zaplatíš. A on to říkám, já jsem vytal 2000. A dostal jsem taky lístek. Nedostal jsem lístek. Já jsem počkej, posledně, zapni si tu vysílačku. Čau, Peťo. Čau, Adame. Peťo, kde máš vendulku? Třeba dneska na rozkyl mohla přijít a koupit, ne? Ty pičo, kdybys viděl, co, jak se mi to tam nasmíkal, vole, říkám, a starej se, tady jdu do piče. To je hrozné, to tam bude vybalovat týden, vole. Dobré, a kde máš brachu? Koho? Brachu. Jakou brachu? Tak pičo, kdy uznáte? Nevidíš, jak on už je od ledna v Čechách. Jo? On je od ledna v Čechách. Dělá o 150 korun, prý bož Praze. Co? Jo, to říkal, ne? Chápeš, Renek. Znal smůlu. Renek. Já ti potom něco tomu řeknu. Poslouchej, znal smůlu. Vidu, že na mě napsaný na Janu, tak to máme po sobku. Jo. Že jak přijede, tak ti bude dávat na nás. No tak to je jasný, že jo. Teď ještě nevím, jestli se tam vůbec zvou ubytuju. Jaký se jeli na madrat. Že? Tomáš. Říkal, Jeník, jak přijede, takže mi bude dávat na nájem. Říkám, vy jste doma, jeli na madrat. Honza je pedantní domácí. Počkej, až ti přijde domů a budu jednou jeho žválí po dvou dní. Ivan říkal, že mu všichni muchy pomřeli doma. Jsme vyučeny hodně. No pojď tam. Ne. No jo, ale pane, jsem to a už jede, už jede. Tam budou třeba andělka.
No, ale to zakrží z ní. Máš tam jméno? Čau, Švaglova. Ahoj, vypadáš dobře po porodě. Čau, Rami. Zahojila se z rytle. Hej, tak tam, tam bych měl fakt malou strážnici. To si sedla s tím opravdu. Tak můžeš tam opravdu. Čau, Silvě. Ještě si stále tam opravdu. A i Silvě, to mám si čtyři píla. Vítejš, vole. Dane, já bych tebou taky kašlu. Ty si měl všel kamarád. Pozadu 12, jo? Tak ty máš ještě, jo? To nebo to bych skládal, ale... Tady, řekni, že prdíš. Já se ti dneska skopnu. To se ti nepovedlo, jsi byl pomalý dneska si. Silu, proč jen tvůj chlapek pije, kurva? Neslyším tebe, jo. To si dobou, že? On je tam neskazoval po něm, po tobě, po mně dva. On je tak, já si to přitom vůbec neskazoval. Já jsem normálně úplně jak Juri už byl dneska celý den. Slušně jsem se s každým baví. To je jedno. Ne, on je hrozný agresor, že si je, jako já se dneska byla z něho úplně vynedovaná. Ještě huby se znovu. Je, hej, ten byl ho neznat, tyho, tak byl tak řekl, tyho, to je úplně zakeřák. Hej. Já jsem jediný nebyl měkký, já jsem to na rovinu řekl, tu si sednu tam a to píči. Peťa si dal. No, dostal by Beča dvě hodiny, Peťa po mně. A když si tam sedne, tak nemůžeš sedět, ne? Tak jak nemůžu, píče, kdyby si šel zakouřit, tak to můžu. Ne, existuje, ne, ne, když se hraje, tak se nespočívá. Já že to bude z ligu. Tak dneska můžete dostat infak, máme tady tu. Úplně stejně, hej, hej, úplně stejně zval ten píču s Kerim, když ten s tím tátu, vole, dva chují. No, však jo. Úplně stejně zvala, zase mi to znechutil, úplně co to připomíná. Ale tak když jdeme hrát, tak to chceme dohrát a já nejdu hrát, já jsem ti jasně řekl, že nejdu hrát. Tak si to měl říct na rovinu, že nejdeš a my, to říkal, my bychom se obrátili, až bychom jdou. Nebo jsem tě vůbec nemusel tady ani vést. Já ti říkal, že hrát nejdu, že maximálně, že si škoda, že to obračky na vyši. Škoda, že jsem ho tu vezl, škoda, že jsem ho tu vezl. To je vaše vnouče? To někde vzala tady. To ukradli? Vnoučka ne, kurva. Já to zbytla za mě. Všetky se mají o to starat. Jo, tak to jo. To mě hovno dělají, že jo. Hej, a pravý horní roh! Ne, tak vidím, tomu nerozumím. Hej, to nějakého klešťané, víš, jak hodně nestavím. Hlavně hraje, vole, s Valderem na stuperu. A jednoho toho na stuperu, a mají to nějaké si okleštěné to mají. Mají to z pár hračů říkali, ne? Je ten rozhodčí s praporkem, hej, on tam sedí na lavičce normálně, že tam sednu. Hej, viděl jsi to? Tak to je masakr. Vyko, pořištěna! Smírov je už třetí od toho. Už to nazvěj. Já to vzdávám, kámo. To není ani Filip, není? Já říkal si, že mají jediného toho, Frantu.
Čau, Žary. A ty co nehraje? Co to koučuje? Tak kde to tam je, ty bílý triku, ty plešáty vedle lavice? To je Filip, ne? To je Filip? A kde je taky plešáty? Tak chce si je taky v černý trenk, ale to je co ve černý trenk. Pořadatel hlavní, tam je v středu, tam je bordel, vole, víš tam. Tady je Pepo, ne? Tamhle je Pepo, kuba starejší, ne? Pepo už je ve nipky, vole. Kuba, kolem! Kuba, za tadle ještě. Pepa? Jo, jo. Dneska lidi. Se někdo má. Kurej, Filip, pomale, pomale! Dada! Hej! Dada, Pepo! Dada, Pepo! Bývala. Desítka bývala, dobra. Čím jít? Co máš říkat, tady si kterou říkám bývala, tady si kterou bývala, říkám tady. Včera jsi to škole. Co? Ne, už jsi chtěl ten nabítej, bo pak měli hovna. Chceš si pojezdí? Musím ti dát nějakou práci. Rádi nechcou to. Pávati! Ty jsou o to nebyl žádný offside. Ne, ty tak, kurva, ten slova nízký, ne? Kurva. Já to chci dramatizovat. Hej, dejte mezi nás přepážku, to bude bitka. Už vykopal po bráně. Ale kurva, tak pomši to trošku na ty vole. Předtím taky, že? Tak to ukázal na ty Finovi Šimi. Taky to ukázalo jednoznačně 2-0. Sám si měl potáhnout. Taky hokej. Ve Finově taky jednoznačně vedli 2-0. Jsme mysleli, že to bude Világoš a pak to skončilo, vole, 5-5. Matyáš, to dneska ty tak nepokázal. 6-6 myslím. Jsem to zrovna točil. Že co? Jsem to točil 6-6. 6-6? No tak 6-6, já vím, že to bylo tady takové divoké. Hej, já to bylo dneska dilema, jak si říkal, ty vole, a on zase mi tak furt nabízal, říká, tomu to nedám, to je. Koleno. Já jde mezi tři chlapy, ale nemůže čekat nic jiného, protože než bych chtěl právě zbrosí, vole, já jsem si počítal, vole. Bohužel, vole, jde mezi tři chlapy, vole. To kurva, bohužel. Ale jako to je jo. Konečná asi. Konec. Rozeberte hráče, jo? Ale dobré. Hej, co pískáš, jde má zejdu, nebo někdo. Hej, nemá postavené! Hej, pustí!
Nemá to stavat rád! Fuj, fuj, bej, hej, už písknul, hej! Hej, nemluva, hraj, ty pičo, pozor! Co to bylo? Ale Marianka hna to na rak, kdyby byl dobrý, bude. Tam na ty bránky, já jsem Ty jsi normální kokot, ne, vole? To by šlo po bráně. To by šlo po bráně. Rozhodčí, ale nemá nárok na pití, vole. Máte na lajnu. Čím nemá spole. Chceš to nebo to? A to mě se nezá, protože to neunesu, já nemám jak si pět pivky. Jo, dáme, to si tak říká. To je blbec, ty vole. On svino. Říkal si Jarenko, já ti vezme, ale on... Poslouchej, si nejmladší. Ty máš dneska pičo bojovku u tebe. Znamená to. Tak přece musí jít za starší, ne? Poří srdce. Sorry, ale jako neunesu to pivky. A jednou tak na mě? Ale tak to musíš chápat, ne? Chceš tak půjdeš se mnou, nebo co? To musíš chápat, Honzo. To musíš chápat, že vždycky se dává starším. Komu bys si chtěl vzít to pivo? Silvě? Nebo Šimimu? Prostě ne. Nebo snad Tomášovi bys si chtěl vzít to pivo? Tomášovi bych neměl odvalce, brato, pivo. A jo. Jo, já ne. Na to bych neměl koule, bo. Ale si pozor, já jsem tady, bo. Už mám nervy tady. Ty vole, nový hráč. Ty, hej, prosím, kdy neměla čas. Já mě taky furt mohl být, nevíš? Ne moje. První zápas, kolik jich bylo lidí, že? A teď jde na střídání Šimi. Šimi. Co ten člověk je? To je nebo Vanra u nás. Který ten? Tuší? Moradek jak je velký. Zadám kuličku můžu tady na střela teď. Ty pičo. Ty pičo, jo, jo, ty kurva se maro. Zakopí to te brance. Dneska můžete dostat výpad. Druhá věka. Ne, tak ten líbí ti dělma zažence, tak ti zlomí hrudník až pateř z těho probačky. Radši výboj jenom. Radši si dá jenom výboj. Dej mi radši ty kable na hrudník. Jo. Co se dalo? Co má? Vlčený obrousek, vole. Vlčený obrousek, vole. Použitý, vole. Nebo si čeká. Je zaklinačka, a ten už bere. Tady vale, 10 hodin oživujou člověka, když už tím najmání. Ale Rana by měl zapracovat na těch stehnách, bo mohu slabé, ale to kůra může být na těch stehnách. Kdo mě zase bere do hudby? To já? Nemá sklínky, vůbec. Jak jsem kdyby nerole, co to mě nedá nic. Vůbec. Jak jsem po tebe moje. Dobrý balón, jak cítím. Dobrý. Dobrý balón.
To vsadíš? Zatočíš si kole? Teď nějakou vyhrájí nějakou cifru? Dalo si třeba, co? A vyhrájí sasku. Já jsem to tak pošlete po papě, oni mi napsali, že jsem podvodník, že mi to zvyšil to poštěstí, no? Nebo. Ale tak ho omátal si ho. Já nemám kvůli. Já ho zrušil prostě.